všechny krále, nad každou moc, nad zákon přírody je lidskou věšitost, nad světa moudrost, nad krásu stvoření. Byl si to už před počátkem, nad každý zázrak, co spatřil tento svět, nad všechny poklady a světa bohatství. Pane, je tím hledat zvonání. neboť tak Bůh miloval svět, že syna svého jediného dal, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Touto základní evangelijní zvěstí vás všechny, kteří nás sledujete, zdravíme při velkopáteční bohoslužbě zde z modlitevny v Růžce evangelického sboru. Kristus přišel a dobrovolně sám sebe obětoval z lásky k člověku, z lásky ke každému z nás. Bůh posílá svého syna. Bůh je ten, který nás miluje, který je s námi i v těžkých chvílích a který nás provází a provede i k vítězství. Modleme se.
Milující Bože a náš Otče, děkujeme ti za ten úžasný plán záchrany. Nezasloužíme si to a nejsme toho hodní, ale láska si neklade podmínky. A ani ty si je nekladeš. Můžeme k tobě přijít. Můžeme k tobě přijít a věřit, že tvá láska jde až za smrt, až za hrob. Pane Ježíši Kriste, znovu, když se díváme na tvůj kříž, znovu, když přemýšlíme o Velkém pátku, o Velikonocích, nejsme schopni to docenit dostatečně. Nejsme schopni to všechno pochopit. Mnohé věci v životě nejsme schopni pochopit. Když nám umírají blízcí, když se nám nedaří, když přichází nemoci, tragédie, různé překážky. Ty jsi, Pane Ježíši, ten, který je s námi. Ty jsi ten, který trpěl na kříži. Vzal to dobrovolně na sebe z lásky k nám. Rozumíš nám. Rozumíš našim trápením. Rozumíš našim bolestem. Děkujeme ti za to. Děkujeme ti za tvou oběť na kříži. Děkujeme ti, že skrze ní můžeme být ospravedlněni vírou, že ty jsi ten, který zemřel i za nás. A proto nemusíme být souzeni, nemusíme být zavrženi, ale můžeme vyhlížet vzkříšení i věčný život. Myslíme v této chvíli na všechny, kteří prožívají těžké chvíle, ať už jsou nemocní, umírající, anebo ti, kteří je podepírají, kteří se jim snaží pomoci. Prosíme tě, zůstávej s nimi. Stejně tak, jako s námi. Amen. Stále pořád chválíme,
vyslechněme si čtení z knihy Marek 15. kapitoly od 1. do 20. verše. A hned z rána se poradili velekněží starší a zákonníci. Celá rada spoutali Ježíše, odvedli jej a vydali Pilátovi. Pilát se ho otázal, ty jsi král Židů? On mu odpověděl, ty sám to říkáš. Velekněží na něj mnoho žalovali. Tu se ho Pilát znovu otázal, nic neodpovídáš? Pohleď, co všecko na tebe žalují. Ježíš však už nic neodpověděl, takže se Pilát divil. O svátcích jim propouštíval jednoho vězně, o kterého žádali. Ve vězení byl mezi zbouřenci, kteří se při spouře dopustili vraždy, muž jménem Barabáš. Zástup přišel Piláta požádat o to, v čem obvykle vyhověl. Pilát jim na to řekl, chcete, abych vám propustil židovského krále? Viděl totiž, že mu ho velekněží vydali ze zášti. Velekněží však podnítili zástup, a jim raději propustí Barabáše. Pilát se jich znovu zeptal, co tedy mám učinit s tím, kterému říkáte židovský král? Tu se znovu dali do křiku. Ukřižuj ho, Pilát jim řekl. A čeho se vlastně dopustil? Oni však ještě víc křičeli. Ukřižuj ho. Tu Pilát, aby vyhověl zástupu, propustil jim Barabáše. Ježíše dal zbičovat a vydal ho, aby byl ukřižován. Vojáci ho odvedli do místodržitelského dvora a svolali celou setninu. Navlékli mu purpurový plášť, upletli trnovou korunu, sadili mu ji na hlavu a začali ho zdravit. Buď zdrav, židovský král. Byli ho po hlavě holí, plivali na něj, klekali na kolena a padali před ním na zem. Když se mu dost naposmívali, svlékli mu purpurový plášť a oblékli ho zase do jeho šatu. Pak ho vedli ven, aby ho ukřižovali. Mocnosti dobroti naše
pojďme dál spát, dej nám svou lásku na dno a život prudí. Nikoliv už v Markově evangelii, ale v Lukášově ve 23. kapitole od 26. Každý evangelista tuto událost samozřejmě zaznamenal a všímají si různých detailů. Lukáš 23 od 26. verše. Když jej odváděli, zastavili nějakého Šimona z Kyrény, který šel z pole, a vložili na něho kříž, aby jej nesl za Ježíšem. Za ním šel veliký zástup lidu. Ženy nad ním naříkali a oplakávali ho. Ježíš se k ním obrátil a řekl: dcery jeruzalémské, nade mnou neplačte, plačte nad sebou a nad svými dětmi. Hle, přicházejí dny, kdy budou říkat: blaze neplodným, blaze těm, které nikdy nerodili a nekojili. Tehdy řeknou horám: padněte na nás, a pahrbkům: přikryjte nás. Neboť děje-li se toto se zeleným stromem, co se stane se suchým? Spolu s ním byli vedeni na smrt ještě dva zločinci. Když přišli na místo, které se nazývá Lebka, ukřižovali jej i ty zločince, jednoho po jeho pravici a druhého po levici. Ježíš řekl: otče, odpuzím, vždyť nevědí, co činí. O jeho šaty se rozdělili losem. Lid stál a díval se. Členové rady se mu vysmívali a říkali: jiné zachránil, ať zachrání sám sebe, je-li Mesiáš ten vyvolený Boží. Posmívali se mu i vojáci. Chodili k němu, podávali mu ocet a říkali: když si židovský král, zachrán sám sebe. Nad ním byl nápis: toto je král Židů. Jeden z těch zločinců, kteří viseli na kříži, se mu rouhal: to jsi Mesiáš, zachrán sebe i nás. Tu ho ten druhý okřikl: ty se ani Boha nebojíš, vždyť jsi sám odsouzen k stejnému trestu. A my jsme odsouzeni spravedlivě, dostáváme zaslouženou odplatu, ale on nic zlého neudělal. A řekl: Ježíši, pamatuj na mne, až přijdeš do svého království. Ježíš mu odpověděl: amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Bylo už kolem poledne, tu nastala tma po celé zemi až do 3 hodin, protože se zatmilo slunce.
Chrámová opona se roztrhla v kůli a Ježíš zvolal mocným hlasem: Otče, do tvých rukou odezdávám svého ducha. Po těch slovech skonal. Když setník viděl, co se stalo, velebil Boha a řekl: Tento člověk byl skutku spravedlivý. A ti, kdo se v celých zástupech sešli na tu podívanou, když viděli, co se stalo, odcházeli bíce se do prsou. Všichni jeho přátelé stáli opodál, i ženy, které Ježíše doprovázely z Galileje, a všechno to viděli. Členem židovské rady byl muž jménem Josef, člověk dobrý a spravedlivý, který nesouhlasil s jejich rozhodnutím a činem. Pocházel z židovského města Arimatie a patřil těm, kdo očekávali království Boží. Ten přišel k Pilátovi a požádal ho o Ježíšovo tělo. Sněl je z kříže, zavinul do plátna a položil do hrobu, vytesaného ve skále, kde ještě nikdo nebyl pochován. Byl pátek a začínala sobota. Ženy, které přišly s Ježíšem z Galileje, šly za ním. Viděli hrob i to, jak bylo tělo pochováno. Potom se vrátili, aby připravili voné masti a oleje. Ale v sobotu zachovali podle přikázání sváteční klid. Milí přátelé, bratři a sestry, celý svět je v těchto dnech jedna veliká scéna. Není třeba dnes natáčet katastrofické, smrtonosné krvelačné filmy, které u obrazovek nebo na plátnech hltaly miliony diváků. Dnes je to jiné. Skutečné. Umírají opravdoví lidé a umírá jich mnoho. Není to legrace. Co člověk, to skutečný životní příběh. Vztahy, city, emoce. A ti, kteří ztrácí své blízké a všichni, kteří bezradně přihlíží bez tomu bolestnému umírání, jsou hluboce zasaženi. Ti nemají klidné usínání. Není to jako když vypneme večer televizi po nějakém takovém krváku třeba a jdeme s klidem spát. Vidět umírat v realitě je jiné než ve filmu. Nejsou to jen čísla těch zemřelých, které sledujeme. Jsou to konkrétní jména. Je to skutečné. A kdyby se to dalo vypnout, tak by to asi každý, koho se to dotýká, udělal a vrátil do starých a zajetých kolejů. Tomu ale už tak nikdy nebude. Leda ve vzpomínkách. A pokud pandemii přežijeme, bude tím svět zcela jistě poznamená. Bude to určitý předěl. Možná to budeme dělit na dobu před a po. Před pandemií a po ní. Otázka je, kolik lidí přežije, kolik se jich také obrátí k Bohu. Kolik z nich změní způsob života a přehodnotí ho. Voláme k Ježíši snad intenzivněji než obvykle. A mnozí lidé se Boha teprve začínají učit hledat a doufat v něho. Avšak je zde také obava, jak to s námi lidmi často bývá. Když je zlé, modlíme se, chováme se k sobě lépe, ale když nám otrne, na Boha zapomínáme, za to o to více zase myslíme především na sebe. Tak to bývalo mnohokrát v historii, s lidstvem i s Božím lidem. A možná si zvykáme i na tuto situaci a otupěli jsme. Nicméně to, co může člověka proměnit a dát mu naději
I v této době jsou pravé Velikonoce v jeho nitru. Pravé Velikonoce to totiž nejsou pomíjející radovánky. Není to pohanská pomláska, hostina, opíjení, ba ani společná bohoslužba. I když nám chybí. Letos nám to všem bylo za to. Každý člověk tak má možnost opravdu se zamyslet nad podstatou pravých Velikonoc. A pravé Velikonoce ve tvém srdci mohou nastat teprve tehdy, když si uvědomíš, že nemáš svůj život ve své ruce. A že je potřeba ji vložit do té ruky Boží, tak jako Kristus na kříži. Že je potřeba si uvědomit, že bez Kristovy oběti na kříži jsem ztracen pro věčnost. Když podobně jako Lotr, který umírá společně s Ježíšem, lituje svého promarněného života. Lituje svých vin a prosí z kříže Ježíše o záchranu. Ježíši, pamatuj na mne, až přijdeš do svého království. Zdá se to jednoduché. Litovat svých vin, uvěřit Ježíše jako Pána a Spasitele a prosit o přijetí do Božího království. A Ježíš tomuto Lotrovi, který možná nikdy nic dobrého neudělal, ale pokoří se před Spasitelem, uvědomuje si svou vinu, mu řekne, amen, pravím ti, dnes budeš se mnou v ráji. Tento rozhovor je i dnes nadějí celému světu. Nadějí pro ty, kteří umírají. Nadějí pro ty, kteří tuší, že jejich život na této zemi se také chýlí ke konci. Tvůj kříž mi září v temnotách. Zpíváme v jedné písni. Kříž je jediná naděje pro tento svět. Kříž je jediná otevřená cesta do nebe. Avšak záleží na každém člověku zvlášť. Zda se touto cestou vydá, anebo jestli ji pohrdavě odmítne. Ten druhý Lotr vedle Ježíše, ten se rouhal a zemřel ve spouře. Sice k Ježíši volá, to jsi Mesiáš, zachraň sebe i nás. Avšak sami v těchto větách cítíme zlobu, ironii, pohrdání. Tento umírá ve zlobě, v píše, bez Krista. Odmítl ho, odmítl ráj. Milí přátelé, v něčem je ta dnešní situace podobná tomu, co se odehrávalo tehdy v Jeruzalémě a na Golgotě. Po Kristově vydechnutí nastala na zemi 3 hodiny tma. Ticho. Život se zastavil. I dnes se život v mnohém a pro mnohé zastavil. V Jeruzalémě pak nastalo také zemětřesení. Dnes se třese celá země. A třese to s našimi životy. Dnes, jak už jsem říkal, je to jedna veliká scéna. Jeviště, podívaná možná pro někoho. Sledujeme zprávy z celého světa. Nechce se nám věřit, že něco končí. Ovšem ten, kdo ztrácí nebo ztratil někoho blízkého v scéně, se odehrálo v Jeruzalémě něco mnohem důležitějšího pro celý svět, pro tu dnešní dobu. Ježíš umírá na dřevě kříže zbaven veškeré lidské důstojnosti. Umírá mučen a týran. Asi my dnes odstupem času už můžeme vědět, že Kristus zemřel za celý svět. Že to byl Boží plán záchrany. Ježíš neskutečně trpěl za viny každého z nás. Zemřel, abychom my mohli žít.
svou zástupnou smrtí otevřel Kristus cestu k věčnému životu každému, kdo v tuto skutečnost věří. Někteří lidé říkají, že v naší zemi, co se týče vývoje pandemie, rozhodnou Velikonoce. Rozhodne, jak se v těchto svátečních dnech budeme chovat. Zda se budeme naštěvovat. A jako tehdy na Kristův kříž lidé reagovali různě, pak jsou i dnes různé reakce a postoje k dnešní těžké situaci. Jedni mají strach, druzí to pyšně zlehčují, jedni se chovají zodpovědně, druzí na to kašlou. Jedni jsou pokorní a druzí pohrdají vládními nařízeními. Jedni šíří naději a pokoj, druzí propadají panice, hysterii, někteří dělají problémy. Jedni myslí na druhé, druzí zase jen na sebe. Každá těžká doba odhaluje o nás lidech pravdu. V nouzi poznáš přítele, ale taky i jiné charaktery. A poznal to i Pán Ježíš. A tak pojďme se podívat na některé postavy z té golgotské scény, kterým jsme třeba podobní. Jsme podobní Jidáši tím, že jsme někoho zradili, zklamali? A nebo mu jsme podobní tím, že neumíme unést vinu a tak zbaběle život vzdáváme? A nebo jsme podobní Petrovi, který Krista třikrát zapřel, přestože se chvástal, že to nikdy neudělá? Utíkáme od zodpovědnosti? Máme strach o svůj život jako on? A jsme mu podobní tím, že se umíme hořce rozplakat nad svými zoufalými činy? A nebo jsme nyní v době pandemie podobní Pilátově ženě, kterou kvůli Ježíši pronásledovali zlé sny? Máme strach o sebe, anebo o své blízké? A byli bychom ochotní raději zemřít my, místo našich blízkých, tak jako Kristus zemřel místo nás? A nebo jsme postojem podobní velekněžím, kteří se potřebovali Ježíše zbavit, aby si zachovali svůj způsob života? Budeme i my rádi, když z našeho okolí zmizí co nejrychleji nakažení a bude nám jedno, co s nimi bude? A nebo si zachováme postoj, který měl Pilát. Radši půjdu s davem, radši se zalíbím lidem i za cenu toho, že dám zabít nevinného Boha. A jsme jako on alibisté, kteří jsou zcela bez viny a nemají podíl na Kristově smrti, v úvozovkách zcela bez viny. Jsme mu podobní tím, že si nad svými nepravostmi alibisticky míjeme ruce, já nic, já muzikant. Ano, dneska si častěji míjeme ruce, ale z jiného důvodu. Nebo si připadáme jako Barabáš, který měl být spravedlivě popraven, ale Ježíš to vzal za něho. Ti, kteří se uzdravili z nemoc COVID-19, nad tím mohou přemýšlet. Stejně jako například mladík, který dostal v době nouze roušku od staršího kněze, ten sám pak neměl a zemřel na nákazu. Možná zemřel místo něj. A dle křesťanské tradice se nakonec i Barabáš později obrátil ke Kristu, neboť jeho zástupnou obětí byl zasažen a nedal mu spát. Nového života se chopila i Marie Magdalská, z které Ježíš vyhnal 7 démonů a která opustila život nevěstky, když ji Ježíš zachránil před ukamenováním. A teď stojí pod Kristovým křížem a přihlíží se slzami,
jeho umírání. Připravená ovazovat jeho rány. I jí jsou dnes někteří podobní. Ovazují rány nemocným. Doprovázejí umírající. A potřebují pozbudit. Pod Kristovým křížem však stála i Maria, matka Ježíšova. Jaké to je, když rodič ztrácí své dítě? Stál tam i Jan, který byl Ježíši nejblíže a nezapřel ho ani v této chvíli. Podpíral matku Ježíšovo a stal se jí novým synem místo Pána Ježíše, tak jak on sám chtěl. A ona jeho matkou dostali nový směr života, nové naplnění. Ženo, hle tvůj syn, synu, hle tvá matka. Tak si toho všímá evangelista Jan. Mnozí lidé ztrácí dnes své blízké a jejich zarmoucení je naplněno prázdnotou, zoufalstvím a smutkem. Je to velmi těžké. Podpírejme takové, kteří to potřebují. Buďme jim oporou, neopouštějme je my. A potěšujme je v Kristu. On každému zárodku rozumí a pro každého má potěšení a novou sílu k životu. Nový směr, nové naplnění. Jsou zde ti, kteří v tom společném zápase s nemocí najdou nové bratry, sestry, matky, otce, blízké. Těch postav je tam na té golgotské scéně, ale ještě mnoho. Šimon z Kyrény, nesoucí Kristův kříž, nás vybízí nést břemena těm druhým. Ulevit jim a pomoci tam, kde je potřeba. A na tom dnešním jevišti, na té dnešní scéně, jsou zase někteří podobní Josefu z Arimatie, který si vyžádal u Piláta Ježíšovo tělo, aby ho důstojně mohl pohřbít do svého hrobu. I dnes jsou takoví, kteří poskytují prostředky k tomu, aby důstojně bylo zacházeno s těly zemřelých. A pak jsou zde ještě ti druzí. Podobní lhostejným, opilým a agresivním vojákům. Ti se Ježíši vysmívali a o to více byli krutí. Dnešní lidé bez roušek, plivající na strážníky a kašlající na rolníky, jsou jak krutí a bezohlední vojáci. Kašlou na lidskou důstojnost těch druhých. A co ten vysmívající se dav, chodící kolem kříže a potřásající hlavou? Jiné zachránil, ať zachrání sám sebe. Je-li Mesiáš, ten vyvolený Boží. I dnes jsou takoví, kteří říkají, kde je ten váš Bůh, ať nás tedy z toho všeho zachrání. Milí přátelé, kež by mnozí ještě mohli objevit pravou podstatu Velikonoc. Kež by ještě mnohé dnešní situace přivedla poznání Ježíši Krista jako Pána a Spasitele. Jeho záchrana není pouze pro uzdravení těla, ale mnohem více pro vykoupení duše pro život věčný. A kež by i dnes bylo mnohem více těch, které Kristovo utrpení a kříž spojuje a zbližuje. Kež by tuto skutečnost nikdo pohrdavě nezlehčoval, ale vzal vážně. Neboť platí, kdo má Krista, má život, kdo nemá Krista, nemá život. Amen. Pane Ježíši Kriste, chceme se přimlouvat v tento čas za všechny, kteří ztratili naději, za všechny, kteří ztratili i někoho blízkého, ale i za ty, kteří umírají,
za ty, kteří si připadají ztracení, za ty, kteří si myslí, že už pro ně není žádná šance ani naděje. Ty jsi, Pane, zemřel za celý svět a tvá oběť byla dokonalá a není potřeba přinášet další oběti. Dej, ať ještě mnozí se můžou s pokorou toho zachráněného Lotra k tobě přihlásit, volat k tobě, aby mohli být zachráněni. Amen. Večeři Páně trochu neobvyklým způsobem a budeme ji slavit zde, ale vy všichni se k tomu můžete připojit doma, když nás sledujete takto v přímém přenosu nebo potom třeba i ze záznamu. A někdo u vás doma se může tohoto úkolu zhostit a ujmout. Společně však můžeme přicházet a odpovědět na otázky, kdy se budeme zpovídat před naším
Pánem. Jestli chcete, můžete i doma postat, aby ta chvíle byla pro vás zácnější a důstojnější. Ctižme se před naším Pánem. Vyznávám, Pane, před tvou tváří, že jsem hříšný člověk, že můj hřích mě od tebe odděluje. Uvědomuji si ten hrozný stav odloučení, který si poznal i ty, Pane, když si volal: Bože můj, proč jsi mne opustil? Vyznávám s lítostí, že tento stav u tebe způsobil i můj hřích. Jestliže si uvědomuješ svůj hřích, vyznej toto uvědomění slovem vyznávám. Já také vyznávám. Pane Ježíši Kriste, věřím, že v tvé oběti na kříži mi byly mé hříchy odpuštěny. Věřím, že máš moc mě přivést do ráje. Věřím v tvá slova, že dokonáno jest. Věříš-li, že je ti odpuštěno a že Kristus má moc tě zachránit, vyznej svou víru slovem věřím. Věřím. Já také věřím. Uvědomuji si, jak mnoho jsi mi odpustil a že po tvém vzoru i já mám odpouštět všem, co se proti mně provinili. Otče, odpust všem, neboť oni neví, co činí. Odpouštíš-li, vyznej slovem odpouštím. Odpouštím. Já také odpouštím. Tvůj kříž, Pane Ježíši Kriste, mi dal novou rodinu. Přijímám tak všechny, kteří tobě patří, za své bratry a sestry. Je-li tomu tak, vyznej slovem přijímám. Přijímám. Já také přijímám. Ty jsi, Pane, odevzdal svého ducha, svůj život do rukou Božích. A on tě bezpečně provedl údolími všelijakých stínů. I já do tvých rukou se svěřuji a odevzdávám tobě svůj život. Je-li tomu tak, vyznej v této chvíli slovy, odevzdávám svůj život do ruky Boží. Odevzdávám svůj život do ruky Boží. Já také odevzdávám svůj život do ruky Boží. Poslyšme slova milosti, přijměme slova potěšení. Hospodin odpouští tobě všechny nepravosti. Uzdravuje všechny nemoci tvé, vysvobozuje od zahynutí život tvůj. Amen. Poněvadž se touto svátostí máme spojit ve víře s křesťany všech věků a všech míst, vyznejme svou víru slovy apoštolského vyznání. Věřím v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země. I v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jež se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Poncem Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohou soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Připomeňme si slova ustanovení svaté večeře Páně. Pán Ježíš tu noc, kdy zrazem jest, vzal chléb,
Díky čini vlámal se slovy vezměte jestli, to je tělo mé, které se za vás vydává. To činíte na mou památku, kdykoliv jíst budete. Po večeři vzal také kalice slovy pijte z něho všichni. To je krev má nové smlouvy, která se za vás vylévá na očištění vašich hříchů. To činíte na mou památku, kolikrátkoliv pijte budete. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se i nad námi. Svatý, svatý, svatý jsi, Hospodine zástupu. Plná jsou nebesa i země tvé slávy. Požehnaný, který přicházíš ve jménu Páně. Hosana na výsostech. V této chvíli náš drahý Pane, se chceme přimlouvat. Přimlouvat za všechny, kteří potřebují sílu, za všechny, kteří ztratili naději. Chceme se přimlouvat za ty, kteří bojují s nákazou, za lékaře, zdravotníky, za vlády. Chceme se přimlouvat za všechny, kteří nějakým způsobem se přičiní a pomáhají. Chceme se přimlouvat zvlášť za seniory, za domovy seniorů v této době, aby mohli být chráněni před nákazou. Chceme tě prosit, Pane Ježíši Kriste, o smilování. Chceme tě prosit o to, aby nákaza se přestala šířit. Chceme před tebe přicházet s pokorným srdcem a s uvědoměním si, že ty jsi Pán a Spasitel. Ty jsi ten, který má moc to učinit. Chceme tě prosit, abych si nám dal prohlédnout a mnohým, aby si dal prohlédnout, aby v tobě mohli spatřit toho, který vykupuje duši. Toho, který nás vede ke vzkříšení. Ano, i ty jsi nezůstal v hrobě. Byl jsi slavně vzkříšen. A to je naděje pro každého. I pro toho, kdo umírá, kdo si připadá ztracen. Prosíme tě, probouzej tuto naději a tuto radost ze vzkříšení ve všech, kteří to potřebují i v této chvíli. Potěšuj nás svým slovem a dej, ať i my umíme těšit
ti, kteří to potřebují, pozbudit je alespoň telefonicky nebo nějak jinak. Dej, ať můžeme navzájem sobě být oporou v modlitbách. A vyslyš nás, když společně voláme Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Slova poslání z listu Římanů v 8. kapitole. Je-li však ve vás Kristus, pak vaše tělo sice podléhá smrti, protože jste zhřešili, ale duch dává život, protože jste ospravedlněni. Jestliže ve vás přebývá duch toho, který Ježíše zkřísil z mrtvých, pak ten, kdo zkřísil z mrtvých Krista Ježíše, obživí i vaše smrtelná těla duchem, který ve vás přebývá. Amen. Než ještě uslyšíme závěrečnou píseň, tak několik oznámení. Budeme zde pro vás vysílat do haly Pán opět v neděli v 10 hodin, na neděli Vzkříšení, na neděli Velikonoční. A určitě je potřeba zmínit, a chceme to vám dát na vědomí, že vlastně v neděli probíhá sbírka na hlavní dar. V neděle dáme ty informace více do pořadu, abyste to mohli i vidět v přímém přenose. Každopádně i nyní v době postní probíhá sbírka na diakonii a i na ní je možné přispívat, ale víme, jak ta situace je. Takže pro ty, kteří nemají možnost třeba internetu, můžete jim říct, že ty kázání, kterým budeme rozdávat i takovýto dokument, ve kterém jsou rozepsány různé sbírky, které je možno posílat pod určitým variabilním symbolem vlastně na zborový účet, který je změněný, je tady nový. A tohle všechno visí nebo bude viset na webových stránkách, kde se na to můžete podívat, na webových stránkách sboru ČCE Růžka. Takže můžete přispívat tam, anebo můžete přijít přispět přímo i sem, kdyby to byl pro někoho problém, samozřejmě. Tak na to zkusme myslet. V této chvíli snad jsem na nic nezapomněl, tak prosím, zkusme další písem. Ježíše, Ty vládneš králem v nebesích, tak Tě mít.
Věčné slávě v Kristu, po krátkém utrpení vás obnoví, utvrdí, posílí a postaví na pevný základ. Jemu náleží panství na věky věku. Amen. Já děkuji svým dcerám za doprovod, že tu mohli být dnes se mnou a zpestřit bohoslužbu, nebo i prohloubit. Děkuji Ondrovi za poskytnutí.